se určitě budeme bavit s Jirkou Štanclem. Má několik stupínků a každý ten stupínek je jiný. Teď jsme ve fázi čtvrtfinálových soubojů, no a ty čtvrtfinálové souboje startují teď. A pro většinu českých diváků začíná i závod o zlatou přilbu. Václav Milík jde z dráhy číslo 1. A nejdéle se tam rovnal Matěj Žagar, ale teď už je jízda odstartována. Václav Milík z červené dráhy jde do čela. Teď jde o to, aby neměl někdo zvnějšku rychlejší výjezd než český jezdec. Václav Milík se propadá na druhou příčku. Před něj to zkusil potom vnějšku startovní jezdec se startovním číslem 22 Nikolas Kovaty, takže Nikolas Kovaty a ještě Matěj Žagar tam je před Václavem Milíkem. Václav Milík zbytečně drží tu vnitřní dráhu a zvnějšku to vypadá, že ti soupeři jsou rychlejší. Zatím tedy Václav Milík na třetím místě bude se snažit útočit na Matěje Žagara, ale neustále Václav Milík drží ten vnitřek, nepopouští motocykl ven a podívejme se, z vnější strany se tam okolo něj snaží prohnat jezdec přilbou bílou a tím není nikdo jiný než Adam Ellis. Václav Milík se propadl na čtvrté místo, takže po tom relativně dobrém startu ten výsledek českého jezdce není v tuto chvíli takový, jaký bychom si přáli, ale k cílovému praporku najíždí jako první zatáčky. Někteří závodníci tam ještě trošičku hrají svým soupeřům na nervy, hodně na ně brnkají, ale teď už do pár sekund musí být odstartováno a podíváme se, jak se povede start Václavu Milíkovi. Jede potom vnějšku, teď je důležité, aby tam našel nějakou rychlejší stopu, ale zatím tedy Václav Milík na 5. místě v této rozjížďce. Adam Ellis suverénně v čele. Za ním bojují Matěj Žagar a Nikolas Kovaty o to druhé místo a Václav Milík se propadl na poslední místo. Teď se snaží dostat na příčku předposlední. To není dobrý obrázek, protože po tom výsledku první jízdy v tuto chvíli bychom mohli říct, že Václav Milík to má s postupem hodně nahnuté, ale Nikolas Kovaty je zatím v čele. Adam Ellis se z prvního místa propadl na místo třetí, ještě se tam dostal Matěj Žagar. Václav Milík bojuje v tuto chvíli na 4. místě, ale ta skupinka je tak kompaktní, že se může stát ještě cokoliv. Václav Milík v tuto chvíli na 3. místě. Teď by to chtělo ještě jeden stupínek. Zatím Nikolas Kovaty na 1. místě, Matěj Žagar 2. a Václav Milík hledá místo vedle Matěje Žagara, ale Matěj Žagar ucpal vnitřek a Václav Milík dokončí tuto jízdu na 3. místě právě. Petrák teď tam stojí s modrým povlakem, no a stojí vlastně mezi hlavními favority této jízdy mezi Matějem Žagarem a Václavem Milíkem. Ale víme dobře, že Rohan Tankej, Adam Ellis i Oliver Berto jsou také velcí soupeři. Vašku do toho. Václav Milík tedy odstartoval, má štěstí, že Jaroslav Petrák, který tam byl na 2. místě, se mi zdálo tedy, že skončil, ale nevidím ho tam, on pokračuje dále. No a Václav Milík zatím tedy na 3. místě v čele této rozjížďky, Matěj Žagar na 2. místě, za ním Adam Ellis, takže Václav Milík se musí protáhnout pro Adama Ellise. Souboj Ellis a Milík je vlastně soubojem o postup. Jestliže tady Petr Moravec, který je plochodrážní komputer, dobře počítal, tak nás vlastně příliš Matěj Žagar nezajímá. No ale teď Adam Ellis se dostal před Matěje Žagara. Dostává se tam i Václav Milík, ale pro Václava Milíka toto příliš mnoho neřeší. On se musí dostat na 1. místo, protože jezdec, který je před ním, by ho připravil o postup do dalších bojů. Václav Milík má posledního půl okruhu na to, aby mohl dále v tomto závodě pokračovat, ale Adam Ellis mu trošičku poodjíždí. Poslední zatáčka v této čtvrtfinálové skupině, no a Václav Milík bohužel. Tím, jak skvěle jezdí po venku, tam teď ukáže, jaké to je startovat zevnitř, protože navenek půjde až ve své druhé jízdě. Připomeňme si, že v každé ze semifinálových skupin se pojedou 3 jízdy.
Počítají se 2 nejlepší výsledky a 3 nejlepší jezdci po součtu všech výsledků ze všech svých jízd postupují do finále. A takže pojďme na to. Čeká nás jízda s pořadovým číslem 26. Na dráze je drobný vítr, což vidíte podle těch praporů, které tam vlají, a nejvíce zavlál vítr do plachet Jasonu Doyleovi, který je v tuto chvíli na prvním místě, ale tlačí se tam na něj Bartoš Smektala. Takže Bartoš Smektala na druhém místě a podívejte se, jak se tam ještě snaží procpat Nikolas Kovaty, který, jak jsem chtěl říct, je největším překvapením tohoto závodu, ale Nikolas Kovaty zrovna v tuto chvíli končí, jelikož tam měl nějaký technický problém. Nic to ale nemění na tom, že v čele Jason Doyle před Bartošem Smektalou a třetí příčku zatím v tuto chvíli drží Matěj Žagar. Jestli se správně dívám, protože ty jejich přilby se trošičku lesknou a ta modrá a zelená je hodně podobná. Ne, tak je to Kevin Wolbert, který tam má zelené brýle a modrou přilbu, která se hodně leskne, takže Kevin Wolbert na třetím místě, na první příčce Jason Doyle s Bartošem Smektalou. Podle toho, co tady předváděli v tom dnešním závodě, tak si říkám, že právě Jason Doyle a Bartoš Smektala budou těmi, kteří by tu svoji pozici. On je u startmaršála Jaroslava Kocka. Matěj Žagar, řekněme si, patří k takovým těm nejvýraznějším plošinářům, nejen svými výkony, ale také svojí výškou, protože jeho centimetry městnat na plochodrážní stroj, to je doslova umění. Je to něco podobného, jako třeba když se podíváme na motocyklový freestyle, kde skoro 2metrový Petr Pilát předvádí nádherné kousky, ale pojďme se věnovat právě této jízdě, tedy jízdě s pořadovým číslem 28 a nejlépe do ní vlétl Jason Doyle. Za ním se drží Bartoš Smektala a následuje velká tlačenice. Diváci začínají trošičku šílet, protože Růžky tam vystrkuje jejich žhavé želízko Kevin Wolbert, startující úplně od mantinelu a v tuto chvíli je na třetím místě. Drží se na třetím místě, respektive o něj bojuje s Dmitry Beržem. Je to tam nádherná bitva, ale Jason Doyle a Bartoš Smektala jedou tedy na prvních 2 místech a jsou to 2 borci, kteří na prvních 2 místech dojeli i v první jízdě. Tudíž by mohli být také jasnými postupujícími. I když Bartoš Smektala teď udělal drobnou chybu, dostal se před něj Dmitry Berže, jeho to také trošičku nakoplo. Bartoš Smektala má ještě poslední kolo na to, aby se dostal pod Dmitry Beržeho na druhou příčku. První jede zatím Jason Doyle a jestliže si připíše další 5, tak bude jasným postupujícím do finále letošního ročníku Zlaté střelby. Na druhém místě tedy Dmitry Berže. Svou pozici by samozřejmě chtěl vylepšit i Kevin Wolbert, který je se žlutou přilbou, na kterou jsme se předtím dívali. Sám jsem zvědavý, jak Jason Doyle pojme tuto jízdu, jestli opravdu pojede natvrdo, nebo jestli si bude něco zkoušet, odstartuje hůře, pak si zkusí zapředjíždět. No, jede se podívat na to, jak je dráha. Jak dráha vypadá, jak se změnila. Takže pojďme na to, máme tady poslední jízdu semifinálových skupin a ta jízda právě byla odstartována. Do čela jde Matěj Žagar, za ním byl Dmitry Berže, ale z bílé dráhy tam vletl Nikolas Kovaty a Kovaty se dostal do čela této jízdy ještě před Matěje Žagara. Nikolas Kovaty zatím tedy na prvním místě před Matějem Žagarem, třetí příčka Jason Doyle, tento tam bere hodně zvnějšku, ale teď se pod Jasona Doyle protáhl Dmitry Berže, takže nádherný souboj Jasona Doyle a Dmitryho Berže, ale ono nemůžeme hovořit o tom, že je to nějaký nádherný souboj jedné dvojice, protože tam se všichni doslova perou. Pouze Nikolas Kovaty je trochu poodjetý, Matěj Žagar relativně v klidu na druhém místě a Dmitry Berže se snaží uhájit tu druhou pozici před Jasonem Doylem, ale Jason Doyle je
zkušený závodník, který by se mohl protáhnout dopředu, byť už mu o nic nejde. On si tam zkouší, mně to připadá, že Jason Doyle opravdu hledá, jak funguje trať v jednotlivých místech, nepotřebuje body. Od Mektala a Jay Lebeděv to už dokázal taky hodně. Matěj Žagar je závodník, který sice se pomalu blíží ke konci kariéry, ale i on dokáže vyhrávat. Adam Ellis nás dneska trošku rozčilil, protože vyřadil Václava Milíka, ale jako závodník je také výborný. Takže myslím si, že i malé finále bude zajímavé. Řekněme si, že malé finále se stejně jako velké jezdí na 6 kol, takže pojďme na 6 kol závodu, který rozhodnou o 7. až 12. místě pořadí závodu o zlatou přilbu. Doufejme, že mechanici nalili všem závodníkům dostatek metylu do jejich nádrží, protože přeci jenom je to trošičku delší jízda než ty předchozí, které byly na 4 kola, ale pojďme se už věnovat malému finále 75. zlaté přilby města Pardubic a vypadá to, že nejlépe do toho malého finále vlétl Adam Ellis, za ním na druhém místě se drží Kevin Wolbert, se žlutou přilbou tam útočí Bartoš Smektala. Je tam velká tlačenice a první příčka, ale v tuto chvíli pro Adama Ellise. Za ním, jak už jsem řekl, Kevin Wolbert, třetí příčka, Jamon Lindsay, ale ten se musí bránit nadcházejícímu útoku od Matěje Žagara. Matěj Žagar to tam bere hodně zvenku, snaží se dostat alespoň na pomyslné stupně vítězů tohoto malého finále, ale přeci jenom ta dráha není o tolik rychlejší zvnějšku, aby tam měl ten lepší výjezd, ale zkouší popřít Tamáslova a Jamona Lindsayho předje na prvním místě stále tedy Adam Ellis. Ten nemá příliš velký náskok před Kevinem Wolbertem a Kevin Wolbert tuto chvíli útočí na Adama Ellise. Málem se změnila pozice na prvním a druhém místě. Ta dráha je tak dobře připravená, že je několik ostrých stop, kde se dá závodit. Teď se nám tam trošičku do toho přimíchal Jamon Lindsay, který tam vjel na vnitřek, musel zaklapnout, aby nedošlo ke kontaktu a kolizi mezi dvěma závodníky. Na prvním místě Jamon Lindsay má už dobrý náskok, na druhým Kevin Wolbert a Matěj Žagar to tam zkouší přes Jamona Lindsayho. Je tady tedy závěrečné kolo a vypadá to, že tam bude souboj o to třetí místo. Na prvním místě stále tedy Adam Ellis a vypadá to, že Adam Ellis stane vítězem malého finále zlaté přilby.